jak tunle. Už se kupil? Čest. Co? Už se kupil? Co? Je to hnus. Je to hnus. Ruplo. A svítí to aspoň? Svítí. Tož to rožněte. Jsou kurva naplý jak struna. Tak vy jste to neslyšel. Tož to jste to skurvil a to tam nevešlo, ty krošky. No a to jste měl vidět, to byl takový plameň, jak jsme to rozdělávali. To jsme museli plamenometem. My teď čeká na stařeně. Co jsem říkal, že jí spal Xenon, ne? No, to mu říkám tragédii, kurva rodiny. Kdyby to bylo aspoň na moje víte? Ne? Celý opravovaný už bych to měl. Třeba za půl tisíce z cukru. Co do toho dáte? No nevím, zatím ne. Zase se... To navalte radši do té vaší lukovianky. A to, co tam vyděláme s peněz, zamatám a peněz dost. Myslíte? Vy víte, kde se máte naspat. Pane Kubík, co? To zase vymyslel píčovinu, co? Jo, aspoň bych si to jednou koupil. Furt? Co? Furt? Co furt? Co si? To háže? Furt stejně, že? To že nevím, já vždycky dvakrát nažhavím a hned to chytne. Ne, jak to chytá, to je jasný, a ty kola. Jo, tak to jo, to proto jsem to dovezl. Proč? Když tady ve vidlách, tak aspoň něco buďte rád, kurva. Pane Tady už jsou bez obchodu a... Musíte to, se na to podívat, sundat, změřit a objednat. Co? Ty kroužky, do toho. No jasně, to jsem se zvědět. Já vám to tady Ale nechám. kurva, on má přesně ty moje kola. Chápete? On má na tím ty moje kola. Tož to má jinší středovou díru. Kurva, však já jsem měl taky 39. To jděte ho malířa, Bavor, už to nejede. Už je konec. Valíte mu z chladiča. Já vám řeknu jedno. Budu velice upřímný. Do toho jsem střetl. To jsem se... Kurva, to je fakt, že vyťágal. Slyšíte to? A to ten největší. To ten mu je to ještě zlatý, ne? No však právě. Pič, ale z toho jde tady z boku hrozný. Což to bude z převodovky a jsme hotoví. A vy si na to nachystáte balík a je to. Piča, to rychlostka. Kurva, tam nebude olej, a byl jste s tím někde na mašině? Podívejte se, jak pan Gazda už má na zbrojí, no. Pan Gazda kurva. Pan Gazda je milionář. Piči je, mám kurva holou prdel. Já už jsem na to připraven. A to teče tím deklem plastovým. Ale tím to valím a jiný. Jak kurva to těma zadníma šroubama, jak Duna, kurva. Ne, žádný, kurva, pokud tady kurva na to tím kurva kontinentě chcete něco rozumného. Co? Ukaž ten olej. Kurva, dětkovi jsem koupil. Béčko. Ale i foťák zase makruje. Ať má památku. Máte ten foťák, ale to kurva, to je kamera, ne? No, protože to má. Když tam zarazíte, tak to má se důle. Já jsem se na to díval, proč mi to lezí na 500 dotáček, když dojedu k šopě. Kurva, ty drápance tam vidět tím tuplem. To jsem měl vyhozený ze 3 válce, ne? Ze 3. Kurva, do toho musíte valít. Kurva, když to vás bude vozit na svatbě. Vidíte, to já do toho valím furt do kurva. No vidíte, to mám zestřaný úplně. Já jsem vám říkal, kurva, že to není už to, co to bylo. Němci měli volno, protože se si celý svět vzal volno, kurva. Takže fašisti měli včera tu, ještě dovolenou. Fašisti. Po 6. už se to Vy musíte počítat, že když jste to kurva koupil. Mě to potom taky napadlo, říkám, jak vy to tam budete rovat do té garáže mlékárenské, kurva. Mlékárenské. Napište na vrata normálně, kurva, tím, že tam máte 5metrový auto a že nemůžete vyjet. A jako to bych neřešil, to tam neveste celý auto. Na piču, ten nárazník se zhodí, na tím je hovno. Však vy tu nemáte nic dodřenýho a kurva máte to ještě, ne? Ale já myslím, že vy taky plašíte a vy máte ještě kurva na komoře na tu parcelu a máte klid, kurva. Máte parcelu a slíbíte barák. Prstýnek nějaký ještě do toho. A ta kurva, to už jsou mám takový maličkosti. Kurva. 7 máme, ne? 7 je na oplácení, kurva, tím slíbíte parcelu a slíbíte barák. Nechtem. No. A jsem to zrovna zatřel, jak píča, já si myslím, že si jakýsi vezmu- bordelem, kurva. Já si myslím, že si vezmu normálně tu retušovací tušku a To přijedu mám ještě taky jednou. takový, kurva. To vám vůbec nesedí, kurva. To tak má sedět? Jestli tam nebyl nějaký žduch.
Tak se podívejte na ten nárazník. Dívejte. Je jakýsi popraskaný, dopraskaný, kurva. Není, ale To je. Dívejte, Tady, tu, dívejte. vidíte? Tady, jak je to dopraskané. Ne, ono se to tváří, ale naraz to uhne svým. Ne? Že? Ono se to tváří, že to furt stíháš a naraz. A už jdete do piče. Já ubereckový věc. No, už jsem se viděl tam v těch patníkách s tím kurva. Kurva, mě to byla hrůza. No já se tam hodím taky párkrát hodiny. Já jsem měl ze 60, ze 70. Nejel, nebych jel 60. No, kurva, pustil jsem to tam po těch kostkách. Jaj, kurva. A už jsme tam byli málem, kurva. Voredý peráky. Takže vy to vyrvete plynem, ale to ta ludra nic. Kurva, to jste měl vidět, když jsem na letních výjížděl v Libosvárech do toho kopce. Jak jsem jel do předku a jedny kola drabali do předku a druhý se začali jako točit do zadku, ne? Píče, to se zdálo, že se ten bavorák zblázní. to ještě někdy Kurva, pojede. to začalo svítit, kurva, jak vánoční stromeček, všecko se v tím rožlo. Teď to normálně, kdyby z toho z kopca začalo, normálně, jak kdyby to začalo jeť zpátky, říkám, Vojtěch, je konec. Tožte jsem bafl ten e-drive, začal jsem to tam vyhazovat, to DTCčko a to ty krávoviny. No a pomaličku jsem couvl důle a jel jsem až přes Loukos. Normálně vidla jako vyzdělá. Bystrický ulice aj. Všecky? Všechny. No. Já jsem to našel na internetu, ještě mají alpský země, jsem si stáhl Francii a všechno. Já jsem si to si stáhl a to je to horší než ta 2007. Tam je i tady to ten Orlap. Někdo si vykládal, že tady je i autoservis Gazda. Dokonce. Kurva. Kurňa. A ten telefon vám zvoní? Jo, zvoní, na signálový baterky a už to funguje. A do něho musíte narvat kartu, že? To je tady. Jo. Kurva, to je na piču. Ještě, že to tam nemám. Co tam je napsaný? Gazdjor? Nevím, kurva, co tam má. Není, že by mě tam našli, kurva. To co tam? Kurva, tam je normálně, tož to je bomba. Čo bych tomu nadal, vole? Kdyby mi to dělalo to, co mi to dělá, kurva bych tomu nadal. Řekněte té kurvě, že tomu teče z převodovky a že v tím chrastí, kurva. Normálně mu nadejte, jak psovi do koryta. A že je to dobrý? Jak psovi do koryta. To je šleha, no. Teď ti blbci v tom autobuildu, jak na to psali tu recenzu, tak ti kokoti to tam ještě asi neměli. Já jsem se byl podívat BMW. Co berou za to, když vám s tím neudělají nic, kurva. Však já to znám, já jsem tam byl dvakrát. Už tam nejedu. Jedem, ne? Ježíšmar, ty chceš je dořít, to nevadí, já to nějak zkusím vykopat tam sám. Jo, tak já na to juknu, já to šupnu na nás dovnitřku. Ať vám to ještě ty, že? Není tak strašný vyblanský muchy, vám to tady neposedu. Nevěděl, co s tím? Motor za 70 000, nakonec tam bude v piči jedna trýska, ale to je život. Se vám to kurva nezaškrábne. Nehoďte to, máte to nový kurva. Teď tu parcelu máte Tož zvedni to, ať se pobavíme všichni. Ale ne, netraťte ho, ten má ludru období. Ludro. 13. já bych to dneska nějak nesl. Dneska bych kurva ani prst tam neomočil. Ani prst nemoč. Zaschle, radši jdu.